Vole, rozvadí 2 karty, pičo, čekáš. Kunda, vole. To je ono. A ty to netoč, pičo, na to škrátnu, pičo, smatru, hajzle. Asi můžu 3 karty dát, ne? No, tak. Neměl dávat, no, ale dejme tomu. Takže děláme takhle. Ole, 8 pěstic. Pozor, počkej, abych to měl měla jednodušší. Stravenka, 20 korun nahoru. No, 2 kilo. 2 kilo, ale. Já si to dneska vezmu a máš to akorát. Kolik tam je vklad? Já nevím, jaký 4 kola, to je. Prostě olejnu, jo. All-in, jo. Tak tam pošleme ty poslední. No tak já mám tu postupku. Máš 60. Ale má postupku, Míra. 7, 8, 9, 10, Janek, jasný. Máš 60, vole. No ale ona postupka je víc. Postupka je víc. Ale ona postupka je víc, jasný. 7, 9, 10, Janek. Musí být 4, aby měl výšek. Vždycky je postupka vyšší jak trojička. Můžu ti Počkej, ale to je nebo full house, vole. Ne. A On nemá full house, ale tam je full house je stejně míň jak postupka. Full house je stejně míň jak postupka. Počkej, ale jak já domů to hrát? To je těžký, jo, potom. Mirku, kurva, ty dělal, ten se nají zadarmo. Takže další. Další. Další pán na holení, vole, já už vole. Hej, vránky. Já jsem skončil. 2 stravenky. Za to 50. Jak se to dělá? Skoro mi děláš, to ber, vole. No? To byla rychlá hra na 2 kola, vole. A Míra si vrní. To ani nehraje, to. Skoro, chtěl další prachy. Je na boh. A to mrčel 2 kila na A Míro, to je nějaký takový, nemůžeš zanovat, vole, nemůžeš melit, nemůžeš... Vyhrál, to On už, chodil to, on už nepila i moje pivo. To teď jsem ti pro něho byl, ale... Zár. Hodím to Jar. No, pěkně jsi rádi. Kdyby nás bylo víc, tak už si hrál taky, bude se ti korony. To je hra na kila, Kila nemám, mám akorát 3 litry u sebe, celku. To litry, a je to